Přestože máme pocit, že už je všechno vybádané, známe všechny možné druhy živočichů, rostlin, tak to vlastně není pravda. Jakýkoliv problém, který znova uchopíme, tak nám otevírá vlastně nekonečné pole možností pro bádání. Takže asi to bádání, ta nejistota v tom, co najdu, to mě láká na biologii nejvíc. Tak tohle zvířátko mě neustále provází už od 90. let. Je to pásovec 9 pásí, který žije ve Střední Americe a je zajímavý teda tím, že jsem ho zachránil z popelnice. V jednom českém městě došlo k tomu, že gymnázium se vrátilo vlastně církvi a oni první věc, kterou udělali, tak zrušili biologický kabinet. Tak všechny tyhle ty věci naházeli do popelnice, tak mi hned teta volala, musíš přijet, musíš je zachránit. Tak jsem zachránil pár vyspaných zvířat a mezi něma i právě tohle toho pásovce. Takže na všech pracovištích od 90. let, kde jsem byl, tak se mnou vždycky v kanclu bydlí právě tenhle ten pásovec. Já si myslím, že ta cesta si našla mě, jo, že já jsem jakoby nic nehledal. Najednou se stalo, že jsme měli skvělýho učitele na gymplu, ten mě doporučil svoji kolegyni a kolegu na přírodovědecké fakultě, tak jsem tam jedno odpoledne došel a najednou jsem zjistil, že chci dělat biologickou olympiádu, že chci dělat středoškolskou odbornou činnost a že se chci věnovat živočichům nebo biologii živočichů. Takže vlastně ty jakoby zájmy se postupně nabalovaly, aniž bych nějak chtěl, to prostě šlo úplně samo. Nás vlastně zajímá chemická komunikace hlavně proto, protože je to jeden jakoby z nejstarších způsobů vnímání světa a zároveň nejméně probádaný. Musíme si uvědomit, že Nobelova cena za popis čichových receptorů byla udělena Richardovi Axlovi a Lindě Buck teprve v roce 2004. A vlastně od té doby, to znamená vlastně v novém století, teprve jakoby máme nějakou představu o tom, jak funguje čich a jak funguje vlastně komunikace založená na chemických signálech. Naším hlavním výzkumným modelem jsou vlastně divoké myši nebo myši odvozené od divokých, a to z toho důvodu, že oni mají vlastně přirozenou mikrobiální mikroflóru, mikrofaunu, mikrobiom a projevují vlastně celé spektrum chování, které u těch laboratorních myší nevidíte. Navíc tohle je vlastně mozaika mezi dvěma poddruhy myší, které v Evropě žijí. To znamená, že úplně nám jaksi nevykazuje nějaké přírodní přirozené chování. Těch divokých myší je jedna obrovská výhoda, že tím, že oni mají vlastně ten přirozený mikrobiom, přirozené bakterie symbiotické, tak oni mají i vlastně mnohem širší spektrum všech možných vůní, které ty laboratorní myši nemají. A to, co my vlastně z těch myší odebíráme, tak jsou jednotlivé vlastně sekrety, tekutiny tělní. A je to jednak moč, jsou to sliny, jsou to slzy. A my se snažíme jednak proteomicky analyzovat vlastně, co v těch jednotlivých tekutinách je a které ty látky jsou aktivní právě v zapínání a vypínání těch nejdůležitějších fyziologických procesů, jakými je třeba reprodukce. My jsme si původně stanovovali cíle jednoduché, to znamená najít vlastně v tělních tekutinách látky, které jsou nějakým způsobem aktivní. Ty jsme jakoby popsali, definovali. To, co ale následovalo, vlastně, když jsme začali studovat divoké myši, tak bylo překvapení, že vlastně v každém tom tělním sekretu je celá řada, velké množství antimikrobiálních bílkovin, které přímo fyzicky rozbíjí membrány bakterií. A my jsme si vlastně uvědomili, že díky těmto peptidům nebo bílkovinám, ten jakoby odor, vůně vlastně těch individuí není založená pouze na tom, co žere, nebo jakým, nebo díky látkám, kterých se jakoby zbavuje přirozeně metabolicky, ale že za celou řadu vlastně těch vůní mohou i vlastně ty bakterie, které s námi žijí.
Toto je vlastně takový jako typický model interakce, kdy vlastně dáme dvě myši k sobě, samečka a samičku. Ten sameček nejdříve vlastně si vyměňuje slinné signály vlastně takovým úplným kontaktním způsobem, kterýmu, kdybyste to viděli u lidí, tak byste tomu říkali líbání. A potom ten sameček ji vlastně identifikuje v té oblasti reprodukčních orgánů, pokud je vlastně v době, kdyby mohla třeba ovulovat, tak se o ní dál zajímá. A pokud není, tak ten sameček myši běžně odchází. Aby jsme na monitoru rozpoznali, tak vždycky jednomu tomu zvířátku nakreslíme nějakou nevonnou barvičkou, nějaký symbol právě na záda. A potom vlastně tyto sekvence vyhodnocujeme. My k tomu používáme vlastně celou řadu jakoby programů, které jsou založeny na tom, že my vlastně postupně jakoby jedeme obrázek za obrázkem a snažíme se softwarově jaksi zaznamenávat ty typy chování a potom používáme další programy, které nějakým způsobem zhodnotí ten celkový pattern chování. Snažíme se porovnávat zvířata, která jsou zdravá, nemocná, s přirozeným mikrobiomem, bez mikrobiomu a hledáme vlastně odpověď na otázku, do jaký míry ty vůně, které nás charakterizují nebo myši charakterizují, tak jsou skutečně naše a nebo vlastně těch bakterií, které s námi žijou a které vlastně ovlivňují celou řadu našich životních procesů. Myslím si, že hlavním důvodem, proč jsme se přesunuli do Biocevu z centra Prahy, tak je fakt, že máte úplně nový barák, úplně nové přístroje díky vlastně grantům a dotacím a máte klid na práci. Přece jenom vlastně v Praze, v centru Prahy, kde toho prostoru bylo málo, seděli jsme tam třeba po pěti v místnostech, tak ta koncentrace na ty vědecké problémy asi úplně optimální nebyla. Tohle je přístroj, který asi používám nejčastěji, je to kapalinová chromatografie a hmotnostní spektrometrie, kdy vlastně vy si rozdělíte jednotlivé bílkoviny na peptidy a potom je analyzujete právě v tomhletom přístroji. A výsledek je vlastně tabulka, která má třeba 2000 řádků a tam jsou jednotlivé bílkoviny pro jednotlivá individua a v tu chvíli vlastně teprve začíná ta hlavní vědecká práce, kdy musíte zapojit bioinformatické přístupy a nějakým způsobem se v tom vlastně vyznat. Tak tohle by byla ta proteomika. No a potom tady máme plynovou chromatografii, takže když zkoumáme vonné látky z myši, nějaké feromony, tak pomocí vlastně plynové chromatografie dokážeme tyhle ty vonné látky separovat a potom je identifikujeme vlastně zase pomocí hmotnostní spektrometrie a dokážeme přesně říct, jak ta molekula vypadá, kolik má atomů, co dělá a v dalších databázích pak vyhledáváme, jako v čem je aktivní, s čím se spojuje a tak dále. Můj asi největší sen je vlastně pochopit jakoby staré otázky v novém světle, protože dneska víme, že jakoby identita každého jedince je mnohem komplexnější, složitější, že nejsme na ten život sami. Máme celou řadu mikroorganismů, mikrobiom, kde se bavíme o nějakým trilionu vlastně cizích buněk, které nejsou naše. Čili pochopit tu komplexitu jaksi v tom novém světle a s tím vědomím, že na ten život nejsme sami.